Čaute lidi, já jsem Lopido a tohle je... Ahoj, já jsem Gregy. A tohle je náš společný kanál, jmenujeme se Lopido and Gregy. Budeme hrát společné hry, budeme hlavně hrát kooperativka, protože jsme dva na to. A doufáme, že se vám tohle bude líbit. Chceš k tomu něco dodat? Já bych chtěl jenom dodat, že každý máme ještě osobní kanál, tak jsou v popisku, můžete se na nás kouknout. No jasný, všechno bude v popisku. Hrajeme hru Left 4 Dead 2. Asi určitě budeme dělat sérii, budeme točit každou kampaň, každý díl kampaně, tak abyste vám ukázali, no asi všichni znáte Left 4 Dead, ale chceme prostě vám ukázat, jak dobře umíme trolit hru. A prostě to bude super, snad se vám to bude líbit. Ještě něco bys dodal, než to začnu? Jo, dodal bych, jdeme do hry? Let's go! Hlasovat pro zahájení, tak jo. Připojování ke kampani. Jo, hrajeme Dead Center, protože si myslíme, že je to první, ale jestli to není první, tak může tak vodit. Je to první. Jo, je to první. Já si tím nejsem jistý. Já si jsem tím úplně jistý, jsem si tím. Ale úplně nejvíc než vždycky zabijejte jejich popisky. Ne, už dneska bude pořádné maso. jo. To mě asi nejvíc baví, jo. Nahrává to teda Gregy, protože já nemám v počítači moc místa, ale časem určitě budu taky dávat třeba video se svýho pohledu a tentokrát to bude z Gregyho, což bude, hold, musíte přežít. No, to bude nádherný pohled. Budete koukat, jak to kazím. No, budete koukat, jak to já kazím. Zombík málem vyskočil, nevyskočil. Vrtulníček. Zatraceně, prošvihli jsme to. Tak jo, musíme si vzít výbavičku. Já hraju Elise. Jo, tak aspoň vím, do koho střílet. Fucking, nechně. Musí se střelit tu fucking židli. Fucking židle, no dobře. Vidíš, co mám v ruce? Vidíš to? Ale ty máš pěkně dlouhou a červenou dlouhou věc. Tamhle jí máš taky, si ji můžeš vzít. Tamhle, no, hele. Já si ji vezmu taky. Aha. Já si vezmu hasák. Takže, jdeme... Zombíci. Leroy, fucking Leroy. Víš, co jsem si nevzal? Já jsem si nevzal pistoli. No. Trošku, ale... Teď už jsem na to taky přišel, že by jsem si mohl... No, já už jsem tady, já tady Leroyu, víš. Lidi, co by nevěděli, co je Leroy, to jakože, kdo hrál Lopko, tak určitě bude vědět, co je Leroy. Protože to je takový jeden týpek, co vběhnul mezi spoustu, umřete, mezi spoustu sičáků, to je kopírování popichu, ale to nevadí. Mezi spoustu potvor ve Vovku a zadržoval Leroy. A to takový celý dunk tam umřel, takže všichni ani byli naštvaný a hrozně ho měli všichni moc rádi. Hele, sekera. Motorová pila. Viděl jsi texaský masakr motorovou pilou? Viděl jsem texaský masakr motorovou pilou, kdo to neviděl, tak... Pamat. Dobré. Dobrý. Nemusíš, a motorovku. Ty vole, já tady střílím do zdí místo. Musíš střílet do zombíků. Tady je zombík. Vždycky si nikde všimnu, že po mně běží zombík. Tyjo, koukáme, jestli to nejsou nějaký zbraň. Au. Já hořím. Nehoříš. A mě to ukazuje, že hořím. Já nevidím, že bys hořel. Zombíci, to mě baví. Jo, já taky hořím. Ale tady byl nějaký sebevražednej zombík, tyjo. Chtěl skočit z okna. Tak jo, můžeme jít teda? No já nevím kam, ale jdeme už. Tady dolů po schodech. OK. Já se prorežu ven. Jo, tak mi prořeš cestu. Tady vlastně ani nemusím střílet, jo, nebudu plancat náboje. On jde přede mnou Lopido. No motorovku, ty jo. Jde přede mnou Lopido. Ježiš, sorry. Fucking, já úplně miluju tuhle hru. Prostě toho zombíka můžete rozstřílet. Čau kámo. Hej, my jsme si chtěli slušně povídat s ním a ty mi ho zastřelíš? Já? No, někdo mi ho zastřelil, ty. No já ne. Debilní NPCčka, člověk si tady dobře chce pokecat se zombíkem. Konečně by ta
konverzace byla o něčem. Někoho jsem střel. Konečně by ta konverzace byla o něčem. Já mám katanu! A oni mi ho zastřelej. Prostě já už se těším. Hrozný ale rasist. teď... Tady se dá jít nahoru. Aha, tu jsme přišli, fakt. Umři, oni běží po mně. No, jdete blbě. To nevadí, tady jsou zombíci, já je rozkuchám. Charger! Tak to jdu dobře. Do prdele! Vy jste tam mohli dát jako ještě nálepku 115 plus. Už tam běžím. Motherfucker samurai style. Nevím, to je asi zbytečný. Jo no. Pár z prostých slov, nikdy nikoho nezabije. Ale i když tam tu nálepku dáš, tak stejnak jako... Už jsme přišli. Nebo ne? Ne. K výtahu. Jo. Do výtahu. Počkej, mě tady Nick ošahává. Nick tě tam ošahává? Ty uchyla! Co mi šáš na mýho přítele? Můj přítel, můj! Já teda nevím jak vy. Jeden headshot. Koukej na moji hezkou katanu. Koukej na moji hezkou pistolu. Koukej, hezká co? Shit. Ty komentáře mě fakt občas zabíjej. Jo. Hej ty černoško. Headshot. Ty, já jsem Jedi, jsem samuraj Jedi. Ano, zabijme jí, no. To je moje holka, nechybej, jo. Tvoje? Tak moje holka je Nick. Dobře. Bacha, už běžím na ně. Koukej. Splitter. Je tam splitter. Já vím. Ale já už taky pomoc. Uzinu. Už to jsou jatka. Tohle mě baví na té hře. Jo. Hromada zombíků, který můžeš postřílet a probojuješ si cestou. Co tam děláte ještě? Já nevím. Já už někam běžím. Ty už jsi prošel přes kuchyň? Já už jsem v kuchyni. Fucking. Počkej, já jdu za tebou. Už to není nic živýho, můžeš říct vlastně vůbec o zombíkovi, že je živej? Můžeš říct o zombíkovi, že je živej, tluče mu srdce. A co když ne? Tak pokud vám vaše srdíčko krásné... Oni do mě střílej ty kreténi, to je s tím to hrajeme. To jsem byl já. Aha. Nejhol, promiň. Nemám tě rád, Lopido, nemám tě rád. Přece to nám to nezničí naše přátelství. Zombíci! Tady jsem minule skapal. Jo? Jo, když jsem to hrál na hard, nebo jak jsem prostě na ultra hard. Hele, ne až po svatbě, sex až po svatbě, jasný? Jede na mě prej Jockey, ne Joker. Proč ty dementi střílejí do mě a ne do toho? To jsem byl zas já, sorry. Já jsem se ho snažil sundat dolů, no, prostě jsem ti chtěl pomoct. A jsou nafetovat práškama. To bych taky mohl. Nemohl. Ale... Už je mám já. Já tady mám ještě lékárničku, ale ještě ji používat nebudu, protože mám 74. Jo, tak jsme první část prej dodělali. Tak jo, tak bych to tady ukončil, ne? Ne, pojedem další, tohle by bylo moc rychlý. Lol, obranář zabil nejvíc intrigovat. Jo, tak si nevytahuj moc. Já jsem nechtěl nejvíc umřít. zabitý tak zbraní zblízka. No tak jsi měl jedinej zbraň zblízka, viď? Motorovku. Charger dokáže omráčit celý tým, jakmile Charger fuj. No, tak to je jednou už. Dávejte pozor na sliz od Splittera. Doufám, že teď jste všichni dostali šízeň, jak jsem měl. Jsem na posledním místě sám ve všem. A to je na tom něco špatného. Vidíš toho krásného dovakina, co tam mám na obrázku? Obrokovnice, tak to není co řešit. To není co řešit. Jo, s tím se dobře dělá Charger, ale proč jsem si předtím? Lékárničku. Jo, to už jsme tady, jo. Kdo to otevřel? Ty jsi to otevřel? No jasný. Jo, teda už? Teprv. Prej umírám. To nevadí. Já můžu umřít, ty mě již tak oživíš. No, to si jenom myslíš. Já jsem našel svoji nejoblíbenější zbraň v celé hře. Chceš vidět jakou? Jakou? Oh shit! Jak jsi řekl, oh shit, to mě úplně zabilo. Tady budeme, tady tyhle části, ty vole, to je...
To je hrozná zbraň. Tady v této části budeme nosit tu kolu, nebo co to bude. Na to se docela těším, to je hrozná píčovina. Pijeme kolu. Není to náhoda, že zrovna u kulatýho stolu. Můžou nám hodit, že je to copyright? Jo, když zpívám já, tak ne. No, jako, když zpíváš ty, tak to není moc poznat, no, to je pravda. Hej, já mám rád svůj zadek, nech mě. Nejdeme na druhou stranu? Hele, tamhle Nika napad ten. Boomer. Oh, bože, jak já miluju tuhle zbraň. Kde jste? Ale já tady zachraňuju Nika. Jo, takhle. Našel jsem pípadlo. Já nebudu zvedat, kde jsi ty? Tady dole. No daleko, já se ohýlu. No, já jdu za váma. Já jdu naspátek teda. OK. Ohňostroj! Ty kreténe. Já jsem ti chtěl ukázat ohňostroj, to je úplně libový. Lopido, chceš vidět ohňostroj? Pojď sem. Nechci. Já znám to tvoje, chceš vidět to ohňostroj a potom mě z toho bolí zadek, potom ještě celý víkend. Yes. Bože, já miluju ty zombíky. Tady nic není. Jdeme dál, pojďte. Já můžu říct nohy, to je roztomilý. Super, půjdeš dolů? No, ty už jsi tady? Já už jsem tady, Já si používám svoji krásnou katanu. Víš, že jdeš na druhou stranu. Já vím, a tady je... Tady si s nima hraju. Vy chcete pomoct, co? Dobrý, my to tady zvládáme. Dobré, už jsem vás zachránil. Já teď jenom potřebuju... No. Díky za záchranu. Nemáš zač? Jsem mu uříznul jazyček. Je tam, kde je? Jdeme? Já prej kašlu, nevím proč, jo. Můj úplně super mega hustá pistolka je úplně super mega hustá. Máš ty něco, co není úplně super mega hustý? Ne. Ne, nemám. Všechno je u mě úplně super mega hustý. Sorry. Excuse me. Bože, jak já miluji ten granátomet. To je úplně libová zbraň. Prostě tlupa zombíků, hodíš tam jeden granátíček a jsou v háji. Právě jsem viděl tvůj sexy zadeček. A trochu jsem se bál, jestli to není čert. Vylez nahoru. OK, tak kam tady dolů, co? Dolů, no. Počkej, tohle je rande, tohle je moje rande. Kdo mi střílí po mým rande? Mi tady nechtějí dopřát mu pustní lásky. Já jsem jako kudlanka, víš, já se nejdřív s ním pomilu a pak jí uříznu hlavu. Tady vůl do mě zase střílí. Ne, ti pomůžu. Děkuju. Ne, já jsem odložil svůj raketomet, dobrý. Neumírám. Já už nemám lékárničku vůbec. Hey, help me. Mám sobě napumpovaný adrenalin. Ježiš, Witcher! Jde po mně. Já nevím, proč jde po tobě. Už nejde. Počkej, já mám lékárničku, já tě uzdravím. Ty toho máš fakt málo, to... Jo, no. To jako... To na tebe budu tak hodný. Ne, můj granátomet forever. Tady jsou ale docela pěkný zbraně. Ale boomer. Už není. Tady se to docela dobře snajpří, no, když tady ještě zůstanou nějaký zombíci. Vypadá hodně libově. Už jdou. Snad. Jdete? Jo, on tam vyběhli zombíci, tak jsem tam hodil granát. Tady dolů, co? Jo. Lékárnička! Mám lékárničku. Tak to je dobře, ale. Už je slyším. Nažijte je k sobě. Nestřílejte tam.
Tohle je úplně úžasná zbraň. Prostě komu se nelíbí tahle zbraň v téhle hře, tak Co je máš? úplně divnej. Zabil Kde jsem jsi? Jokyho tady. Oh. Tohle zbraň je úplně libola. To věřím, jo. A jdeme špatně. A sakra. Ne, furt chodíme špatně. Ne, musíme jít sem nahoru. Aha. Ty, já jsem to hrál pěkně dlouho, ty. Shit! Jako vážně! Já věděl, že tam nalítneš prostě. Já jsem si šel proto. Oh my god, baseballová pálka! To vyměníš za tvoji katanu? Ne. To jsem si to myslel. A někdo by to třeba udělal, víš co? To nezní dobře. Oh To shit! udělal kdo? No, Charger! Já jsem si říkal, to mě tady kouká. Asi moc honí, kámo. Protože už se koukneš Měl by ses vyléčit. Když se koukne na tu velkou ruku Asi a na máš tu jeho pravdu. druhou malinkou, Asi tak máš bych řekl, že je pravdu. pravák. A že pěkně dlouho neměl holku. No jo, Jo, měl bych se vylečit. to bys měl. Počkejte, někdo, musím se ošetřit. Ale slyším Vičku, jo, jenom. Kde? Nevím, někde tady bude. Ona tu někde brečí. Já už si to nepamatuju, tady dole možná. No běž tam jako první. Já už ji vidím. Tak jsme jí právě asi zbudili. Já jsem tam hodil pípadlo. Výpadlo není moc jako to proti Vičce. Oh shit, Charger! Tak to bylo waffle. A do prdele, no. Střílej do hlavy, do hlavy, do hlavy. Už je mrtvá, už je mrtvá. Určitě není, určitě není. Pěkný zadek. Nemá někdo lékárničku? Hele, ale já bych taky potřeboval ji dostala. Vážně? Vážně? Koukal jsi na moje hápka? Koukal. A už taky kulhám trošku. Oh! Jo, tuhle tu část mám nejradši, věř mi, fakt nejradši. Oh my god, Prostě, to je hustý. lékárničky. To je další moje oblíbená zbraň. Jo, takhle se přibližil. Já teda nevím jak ty, ale já bych si vzal tady tu lékárničku. Tady je nějaká lékárnička. Aha, už není. Kdo mi jsem ji ti. vzal? Já jsem ti ji vzal. A oni dva, ty kreténi. Hajzlové, Ale já jsem ji vzal, abych tě mohl ošetřit. No vidíš. Já se nemůžu rozhodnout, jakou zbraň si vzít a jakou... Tohleto je tvoje lékárnička. Oh yeah. Lopido, koukni se na mě, tohleto je tvoje lékárnička. Že tě můžu zastřelit? Ne. Vem si tady tohleto, no. To jsou ty výbušný náboje. Jo, je to ono. Výbušný náboje, no. Zdravím. Ale spíš zapomněl na kolu. Lol. No a my mu musíme donést tu kolu, že jo? Jenže tam bude tolik zombíků. Molotov. Musíš se vybavit. Možná vezmu brokovnici spíš. To vypadá víc stylově. Sem jí musíme donést do těch dveří, jo. Nahoře jak jsou. Tady do těch bílých. A nejdřív musíme do toho safe. No. Nejdřív musíme do toho obchodu pro tu kolu. Už jdu? Já jdu hned za tebou. Lékárnička! Jsem jí sebrali, jako vážně. Já už se z toho počůrám. Dobře ti tak, máš být rychlej. Věř mi, nejlepší je asi si z toho pak stoupnout sem, až tady budou chodit a sem dát tu kolu na to auto. Musíme to nějak dokázat. To jsem právě nechtěl. Pojď dovnitř, pojď najít tu kolu. Budeš nosit tu kolu a já ti budu bránit, nebo já budu nosit kolu a ty mě budeš bránit? Budeš nosit kolu a já tě budu bránit. Ta kola se mi nelíbí. Tak co, tak kdo jí bude mít? Vem kolu. Tak dobře. Já mám brokovnici a to je docela dobrá. Tak jo, takhle. Jo, já to tam vzal. Už jdu. Ty vole, já jsem si zrovna stoupnul do toho, jak oni tam střílej, blbci. Promiň, to jsem byl já. Ne, to jsi nebyl ty, to byla ta holka kráva jedna. Teď jsem to byl já.
Sakra, kde jsi? Já jsem tady furt, já jsem vždycky za tebou, abys to tam vymlátil předtím. Jo, jasně. Moje brokovnice je forever. Pane Libova. Kdyby byla někdy zombie apokalypsa, připomeň, že si mám koupit brokovnici. Proč koupit? Tu můžeme ukradnout, když už je to zombie apokalypsa. To je pravda. Jdeme dál? No, už jsem to tady vybil. No. Oh shit, Leroy. Dobré, žijeme. Boomer, ty vole. No, on mě poblil, takže super. Jsem tě zachránil. No, díky. Celá slušně. Díky. Na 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 na. Fucking man, Diamond. Já už tam skoro jsem, mimochodem. Oh shit, oh shit, oh shit, motherfucker, oh shit. Oh, come on. So easy. Je to hrozně easy, oni si s tím vždycky totiž všichni to serou. Ale tam jde hlavně o to, jako, když jsi tady jedinej, tak je to fakt na hovno, když jsi tady já sám, že? Mně došly náboje. Dobrý, máme to. Teď už vám můžu pomoct. Jo, jo. A, nebo mi pomůžete my? OK. Vás opatruj. Pojďte sem, hned. Co je tady? Tam jsem mu dal tu kolu. Naval nám kolu, já jí chci spát. Já si skočím ještě pro jednu. Já mám chuť na kolu, já si jdu ještě pro jednu, no. Pohodička? Jako jo, klidně tam běž. Oh, help. Ne. Aha, díky. Tak. Někdo mě ošetřuje, super. A za to tě střelím do obličeje, nebude ti to vadit, že ne? Ježíš, ty jsi tak hodná. Jsem báj od krve. Já hledám tu kolu. Do prdele. Tady ta kola není už. Hej, zrada. Tady není kola. A jsou tu drogy. Jsou tu drogy. Jsou tu drogy. A děti, neberte drogy, to si pamatujte. Oh shit, co to tam děláte? My už jsme dál, víš, jako. No, jsem si šel pro kolu. A už ji asi neprodali. Já jsem se naučil takový hustý troll. Ne, proč to proč ta... Neboj, oni přiběhnou. A proč ta kráva zastřelila? Já jsem hodil na zombíka. Bože! Nesnáším je, já je taky nesnáším. Tak můžeme se pohnout. No já bych šel. No jasný, my tady jsme vždycky... Co tady vevnitř? Nevím, dohledej to, za barikádu. Střelivo. Hodím sem střelivo a nevím, co to je za střelivo. Explozivní střely. Oh, cool. Kde jsi to dal? Tady? Jo, ve stanu to je. To je hodně dobrý. Ty jo, už se nepamatuju kam jít. Tam, že jo? Asi jo, no. No tak tam jsme ještě nebyli, tak tam jdem. Tamhle je zombie. Bože. Tak já si vyzkouším. Don't shoot the car. Jdeme? Proč neumím šetřit nábojema? Hele. Z Hunter. Já myslel, že jsem... Oh, sorry, smunkre. Oh, safe house? Jo. Safe house. Lékárny. Mám lékárnu. Já mám lékárnu. Shit. Tak jo, můžu? Jsme všichni tady, jo? Ne! Ale tady už bychom to asi ukončili u téhle mise. Jo. Takže my se s vámi... Nebo počkej, třetí nákupní středisko, já teď nevím. Pokračuje to ještě?
pokračuje to, jakoby to už je, no, pokračuje to, ale už je to docela dlouhý, tak bychom to mohli ukončit. No, tak to dohrajeme příště, takže já se s vámi loučím. Jsem rád, že jste se koukali na tohle video. Jestli se vám tohle video líbilo a chcete pokračovat, tak tady můžete nechat like, koment, sdílení nás strašně moc potěší. Určitě. A já se s vámi loučím. Čau. Já taky. Čau.